Rugby je fantastická hra. Rugby rozvíjí celé tělo, běhá se tam, zápasí se tam, musí se umět kopat, házet, spousta technických věcí, ale zároveň je týmové. Čili musím hrát se spoluhráčema, musím se dívat na soupeře a je tam toho opravdu hodně. Rugby je neuvěřitelně pestré, čili jsou tam mlýny, auty, je tam kopání na háčko, kopání do dálky, v obraně musím vytvářet různé systémy a tak dále. Čili není to úplně jednoduchá hra a každý si tam může najít to svoje. Rugby je původem univerzitní sport a to se drží až do dneška a je celosvětové, takže určitě víte, že ho hrají v Argentíně, na Novém Zélandu, v Austrálii, v Jižní Africe, po celé Evropě, ve Francii, v Británii a u nás už je téměř 100 let. Pořád není úplně velké a to je dobrá příležitost právě proto, aby si ho mohl oblíbit a vyzkoušet téměř každý. Mě na rugby přivedl taťka v 15 letech, čili není pozdě začít až třeba právě takhle na střední škole. A užil jsem si ho, myslím, až do 35 do 40 let, čili dá se hrát pěkně dlouho. A teď už jsem trenérem a vlastně si užívám celý život. Co se týká největší výzvy, tak řekl bych, že to je, podobně jako v životě, překonávat překážky a zvednout se po nějakém neúspěchu. V rugby je to zajímavé tím, že tam vlastně podstatou sportu je kontakt. Zastavit někoho, kdo běží s míčem proti vám, i když je těžší a rychlejší, a vy nemůžete se mu vyhnout, protože to by položil body. Takže vy se mu musíte postavit a složit ho. Zejména pokud jste nováčkem, tak to není přirozené, je to velká výzva a musíte se s tím vypořádat. Spoustukrát se nám to nepovede, takže to je velká výzva, se kterou musíme bojovat. Častokrát se nám stane, že prohrajeme zápas, že se nám nedaří, že nás zbijou. O to lepší je se postavit a příště začít zápas znova a snažit se, pokusit se vyhrát. Vzpomínám si, že v roce 1994 jsme hráli proti Itálii za národní tým. Itálie v té době byla rozjetá, byla třeba na 8. místě v žebříčku. My jsme byli asi 50. Italové ještě dokonce dokázali remizovat s Austrálií, která byla úplná špička. A proti nám se tam postavili Troncon, Giovanelli a spol, což byli v té době velcí, chytří, rychlí hráči. A my jsme trénovali dvakrát týdně a nemohli jsme se s ním úplně srovnávat. Ale přesto jsme nastoupili, dostali jsme teda velkou nálož, ale myslím si, že nás to všechny nakoplo v dobrém a přidali jsme potom a hodilo se nám to. A proč bych doporučil rugby všem? Protože kvůli těm důvodům, kterým jsem zmiňoval, rozvíjí to zábavnou formou, formuje to charakter, musíme se vyrovnávat s porážkama, musíme myslet týmově, nesmíme porušovat pravidla a musíme být poctiví. Poctiví zejména sami k sobě. A nic nás nenaučí lépe to takhle dělat, než právě forma hry. A rugby je na to úplně výborná hra. Abych byl konkrétní, tady v Olympu hrajeme sedmičky, která je taková zjednodušená verze rugby. A je možné si vlastně dobře zahrát rugby už po několika týdnech, když sem přijdete, vyzkoušíte si to na tréninku a můžete se zapojit do hraní velice brzo.